Politici mají poslední dny na to, aby oslovili neoslovené a přesvědčili nepřesvědčené. Ale záleží to opravdu na předvolebních mítincích, jak dopadnou volby. A co je pro voliče důležitější, téma nebo jen maskot na plakátu? Začínají Události komentáře. Dobrý večer. Česko odpočítává poslední dny do voleb. Jednotlivé strany se v posledním týdnu budou snažit apelovat na nerozhodnuté voliče. A taky na ty, kteří se rozhodují, jestli vůbec k volbám jít. Dva extrémy. Vojenský újezd Březina na Vyškovsku a okrsek městské části Brno-Střed. 100% versus téměř nulová volební účast. Vojenský újezd Březina je skoro tak velký jako Lichtensteinsko. Do volební místnosti ve vyškovských kasárnách přijdou ale odvolit maximálně dva stálí voliči. Víc obyvatel totiž újezd nemá. Téměř u každých voleb je účast 100%. A opačný příběh. Tento brněnský volební okrsek má sice 9000 oprávněných voličů, většina jsou ale původem cizinci s českým občanstvím, kteří o volby zájem nemají. Naposledy tu k volbám přišla 4% z nich. 3,5 roku poté ale volební účast v Česku může být podle posledního průzkumu rekordní. Volit chce jít skoro 80% lidí. My předpokládáme nicméně, že ta skutečná volební účast podle zkušenosti bude nižší. Obavy, že by k volbám mohlo jít kvůli prodlouženému víkendu méně lidí, rozptylují vydané voličské průkazy. O něj letos podle jednotlivých radnic poměrně velký zájem. Třeba druhá pražská část jich jen dnes vydala asi 200. Celkem už přes 1000. Pro jeden si přišel taky zpěvák Petr Janda. Jedeme teď na týden na Valašsko, tam, kde se narodila moje žena, a budeme tam až do úterka. Takže bych to prošvih. Možnost zažádat si písemně o voličský průkaz skončila v pátek. Nyní mohou lidé, kteří chtějí volit jinde než v místě svého bydliště, udělat jediné. A to zajít si osobně na příslušný úřad. Ty žádosti, co přišly v pátek, tak budou ty voličské průkazy odeslány buď dnes ještě, anebo zítra dopoledne. Na poštu musí každý osobně s občanským průkazem dopis, totiž přijde doporučeně. S tímto průkazem je potom možné v pátek i v sobotu volit kdekoliv, v kterékoliv volební místnosti. I kdybych nakonec volil v místě trvalého bydliště, tak jsem vyškrtnut z volebního seznamu. Musím přijít kamkoliv volit s tím voličským průkazem. S voličským průkazem nebo bez něj zásadní otázka na lidi teprve čeká, a to koho volit. Jasno mají 2/3 lidí, zbytek stále váhá. Ti, kteří jsou poměrně pevně rozhodnuti o své volbě, jsou většinou muži ve starším věku. Kalendář posledních dní před volbami je pevně daný. Zítra čeká statistiky generální zkouška zpracování výsledků. Ve středu je potom poslední den pro ty, kteří si chtějí dojít pro voličský průkaz, a i pro politiky, kteří uvažují, že na poslední chvíli vzdají kandidaturu. Den před volbami by měli mít všichni ve schránkách hlasovací lístky. Když volební lístky domů do schránky nedostanu z jakéhokoliv důvodu, tak nemusím mít obavu, ve volební místnosti dostanu novou sadu hlasovacích lístků. Nejdůležitější datum ve volebním kalendáři je pak pátek. Přesně ve 14 hodin se otevřou volební místnosti. 27 hodin poté by už Češi mohli vědět, kdo z těchto voleb vyjde jako poražený a kdo jako vítěz. Redakce Pavla Kubálková a Jitka Sásová, Česká televize. Alexandr Mitrofanov, komentátor deníku Právo, a Martin Fendrich, komentátor Aktuálně.cz. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane Mitrofanove, ta situace před letošními volbami je taková nepřehledná. Není jasné, kolik stran se nakonec do poslanecké sněmovny dostane. A nikdo je vlastně tím favoritem. Čím to je? Tak favorit jasný snad je. Je to sociální demokracie. A celá otázka zní, jak silná bude po těchto volbách. Zda bude schopna sestavit vládu, ve které bude moci naplnit svůj program, anebo ne. To je podle mě hlavní otázka posledního týdne. A není otázka také, kolik těch stran nakonec vlastně bude v poslanecké sněmovně? To je vlastně od toho odvozené. Protože čím víc těch stran bude, tím pro tu sociální demokracii bude menší možnost sestavit akceschopnou vládu. Takže tím hůř pro sociální demokracii. Asi ano. Souhlasíte s tím, že čím více stran, tím to bude horší pro sociální demokracii? Já si myslím, že pro sociální demokracii to bude špatné tak jako tak, protože má poměrně velkého soupeře na hradě a uvnitř má velké pnutí, takže pan Sobotka prostě to bude mít těžké každopádně. Tak, ty minulé volby mívávaly jasná témata. Pamatujeme si na volební desatero ODS, pamatujeme si na poplatky, konec konců i korupce byla velkým tématem minulých voleb. Čím to je, že z těch letošních voleb se ta témata vytratila? Já bych řekl, že tématem těch voleb je něco jako jogurt. Prostě je to běžná kampaň na nějakou věc, která se má prodat.
A jakmile uděláte tu kampaň postavenou buď to na nějakém takovém produktu nebo na osobnosti, dejme tomu, když je to kampaň pana Okamury a kampaň pana Babiše, tak potom ta skutečná témata se vytrácejí, ty mizejí prostě a už o to vlastně jakoby nejde. A pak už jde jenom o to, kdo z větší blbostí do té kampaně vstoupí, kdo víc na sebe upozorní nějakou hymnou nebo rapem nebo něčím takovým. A ta podstata, to, o co jde, to znamená o to, jak my tady budeme žít, kdo bude vládnout, jaká bude vláda, to se úplně vytrácí. A přesně podle toho taky vypadá ten růst a ubývání preferencí. A čím to je? Tak já si myslím, že těch důvodů je víc. Určitě je to prostě to neustále opakované znechucení z politiky. Prostě lidi jsou otráveni z toho, co zažili, co mají za sebou, jsou velice nedůvěřiví a jsou nedůvěřiví hlavně k tomu, co bylo. A všecko, co je spojené s tím, co bylo, je prostě po ně podezřelé až na výjimky, jako je třeba Miloš Zeman, který už taky hodněkrát byl, ale ten prostě ty jednodušší voliče prostě přitahuje a to je taky jeden z těch symbolů, kde vlastně nejde o obsah, ale jde o to, že prostě máme tady něco, čeho se chytíme, co se dá hezky zabalit. Proč v těchto volbách nejsou témata? Proč se z politiků staví maskoti? Já bych to tak neviděl. Témata jsou. A jsou voliči, kteří jsou schopni ta témata za A rozpoznat, za B to, jak si přivázat ke svému vlastnímu životu a k tomu, jak se může změnit nebo naopak nezměnit po těchto volbách. Dobrá, tak kde to vidíte to hlavní téma těchto volb? Já dokončím. Ano, pardon. To jsou voliči z pravidla zavedených stran. A pak jsou lidé, kteří, ať už z jakýchkoliv důvodů, dávají průchod svým emocím místo rozumu, čekají zázraky a věří na spasitele. A to jsou ti další. Dobře, a která ta skupina je větší podle vás v těchto volbách? To je těžké, protože když se budeme orientovat na průzkumy, tak každý pes jiná ves téměř, ale uvidíme, co bude v tvrdých datech v sobotu večer. Pojďme k jednotlivým stranám konkrétně a začneme u sociální demokracie. Podle průzkumu se zdá, jste to konec konců naznačil, že to by měl být vítěz těchto voleb. A to pod heslem prosadíme fungující stát. Je tohleto ten trumf, který má vyhrát volby? Tak já si myslím, že sociální demokracie se snaží dělat normální klasickou kampaň. Ta dokonce přichází i s těmi tématy. Já jsem převiděl tiskovku, kde pan Sobotka vystoupil s paní Tominovou a mluvili o oblastech se sociálním vyloučením a o programech pro tyto oblasti. To je prostě něco, co v té kampani vlastně člověk skoro nikde jinde nezažije. A to se mně mimochodem velice líbilo, že s tím přicházeli. Takže tato strana tu kampaň dělá jakoby vlastně klasicky, má takové to obyčejné vlastně heslo, protože si myslí, že prostě lidi by chtěli, aby ten stát fungoval. Já bych to taky chtěl, že jo. Ale ono to tak úplně nefunguje, protože té straně se nedá úplně věřit. Každý ví, že prostě je uvnitř rozpjatá mezi ta dvě křídla, že tam prostě má velké vstupy Miloš Zeman a že ten výsledek nemusí být tak jasný, jak my si myslíme, když vyhraje sociální demokracie, neznamená to, že vyhraje pan Sobotka. Neznamená to, že bude premiér. To se prostě nemusí stát. Vy věříte sociální demokracii? To není otázka na politického komentátora. Tak tady zaznělo, že sociální demokracii se nedá věřit. Já nevěřím nikomu. To já nemůžu z profese někomu věřit, to bych asi neobstal. Já analyzuji to, co ty strany říkají, co asi může být, pokud vyhrají tak nebo onak a co to přinese lidem. Dobře, tak se pojďme podívat na to heslo fungující stát. Je tohleto heslo, které sociální demokracii může zachránit nebo naopak přihrát větší část voličů, než má dnes? Zdá se, že ne, ale uvidíme, co bude v tom týdnu, který právě probíhá, protože toto heslo je pro lidi, kteří přemýšlejí. A jak už jsem naznačil, je tady poměrně velké množství lidí, kteří přemýšlet buď nechtějí, nebo neumí, anebo nejsou zvyklí přemýšlet. Takže raději vidí jeden krok, vidí jakousi známou tvář, natož třeba bohatého člověka. Tím to končí. Tak se horizont se uzavírá a bude dobře. No, Andrej Babiš chce politiku řídit jako firmu. To je to heslo, o kterém mluvíte? No, ano, mimo jiné, ale objektivně vzato pan Babiš toto heslo již skračoval. On skračoval víc těch hesel a vyměnil je za úplně opačná. Takže i v tomto případě to můžeme brát tak, že to řekl a pak se toho zase vzdal. To téma právě politika jako firma. Čím to je, že na voliče tak funguje? Já si nejsem jist, jestli na voliče fungovalo to heslo, že bude stát řízen jako firma, nikoli v politika. A ten princip, řekněme. Ten princip, já si myslím, že v něčem jiném lidi prostě vidí, že pan Babiš je miliardář. Miliardář rovná se úspěšný člověk a dál se prostě nejde.
to, že pan Babiš a teď se znovu objevují další důkazy, spolupracoval s STB, jako by najednou vůbec není tématem. Čili tím chci říct, není tématem to, jaká je integrita jeho osobnosti. Nakolik je to prostě, když to řeknu úplně obyčejně, slušný člověk, nakolik je to chlap, který prostě pro kariéru udělá absolutně cokoliv. Ukazuje se, že těch 25 let po změně režimu jsou v zásadě tato témata, o kterých mluvíte, pase? Jak by řekl pan Mitrofanov, jak pro koho? Ten přemýšlivější volič, ten si uvědomuje, je to strašné riziko. Prostě pouštět tam tyhle ty lidi je strašné riziko. Ten, kdo nepřemýšlí, si řekne, vydělal miliardy, má velkou firmu, tak ať to tady řídí. Ten stát je nesouměřitelný s firmou mimochodem. S tím souhlasíte, kýváte tady? Ano, s tím souhlasím. Pan Fendrich se ukázal jako znalce mých vyjádření, což mě teda opravdu velmi těší. Ale to je krásná harmonie ve studiu. Tady je ještě jiná věc. U pana Babiše mě překvapuje ne o něj, ale o těch lidí, kteří takto jdou vstříc jeho prohlášením, že on říká na rovinu, že politice nerozumí, ani rozumět nechce, že politik není jenom maká a pak tam přijde a všechno obrátí vzhůru nohama. Je to divné, protože přece jenom dá se říct, že když někomu dáváme důvěru, tak ve věci, které rozumí, a pan Babiš říká, že nerozumí politice, tak tomu já zase nerozumím já. Není to ale zase náhodou možná výhoda? Není to to, na co voliči slyší? Kdyby jsem přišel popelář, začal dělat moderátora místo vás, tak i kdyby měl obrovské zkušenosti z popelářství, tak myslím, že by to nezvládl. V Čechách je známá taková ta nepolitická politika. Není tohleto právě ten případ? Ne, já si myslím, že u pana Babiše a u toho, že říká, nejsme jako politici, makáme s těmi ostatními, kteří tedy skutečně nejsou jako politici, takže těm jenom prostě říká, já nejsem politik, já nejsem jako Nečas, já nejsem jako tamhle ten, prostě říká, já s těma lidma nemám nic společného, já to budu dělat jinak. No ale to rezonuje aspoň podle těch předvolebních průzkumů. Samozřejmě, že to rezonuje, ale otázka je, jestli je skutečně tak jiný, jak tvrdí. Ale otázka, když zůstaneme u voleb, tak ta rezonance znamená, že nakonec to může přinést dobrý výsledek. Ano, když se ty volby pojmou jako to prodávání jogurtu nebo kostelecké uzeniny, tak pak to samozřejmě může přinést výsledek, ale velice krátkodobý, protože my nevolíme na sobotu a na to pondělí, my volíme na 4 roky. A myslím si, že problém je, že tihle lidé potom nedokáží prostě jednak udržet ty, kteří se tam dostanou, udržet tu svoji stranu pohromadě, jako to nedokázal pan Bárta. A za druhé si myslím, že když nemají program jasný, když jsou to jenom takové výkřiky a hesílka, tak potom to nebude fungovat v té vládě, pak to nebude mít žádný směr a proud. Pojďme k pravici. Dá se říct, že pravicové strany jsou poměrně v koutě. Kde je pravicový volič? Pravicový volič se objevuje dost často v diskusích, které s těmito lidmi například vedou na sociální síti. Tito lidé tady jsou také zklamáni. A oni teď nevědí, co mají dělat, jestli mají dát hlas zavedeným pravicovým stranám, anebo třeba zvolit něco okrajového, ale zase jít se svým zahlasem svého srdce. Pravicový volič je v těžké defenzivě. Takže si myslím, že tyto volby nebudou o tom, zda pravice uspěje či ne, z pravice neuspěje v žádném případě. I když, za jistých okolností je možné, že tady bude opět pravicová vláda. To se ale ukazovalo před minulými volbami také a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Přesně tak, ale to ještě před týdnem dvěma jsme to asi neviděli, protože jsme neviděli ten vzestup podle průzkumu pana Babiše, který je jakýsi takový obojživelník, může i tam, ale myslím, že spíše by se dohodl s pravicí, když možná i s levicí. Pane Fendrichu, vy jste v komentáři nebo v jednom ze svých komentářů napsal. Jsme svědky nenápadného, ale intenzivního ubývání, uhnívání, odumírání demokracie. To je podle vás poselství z těch letošních předčasných voleb? Tak určitě tématem těch voleb je právě možná také to ubývání demokracie. To, že tady prostě vystupují lidé, kteří chtějí ty prvky přímé demokracie, ačkoliv se to jinde nepoužívá. To, že se tady dokonce mluví o odvolatelnosti politiků. Ono to vypadá tak strašně lákavě a líbivě, je to prostě ten hezký obal, ale když to domyslíte, jak by to vypadalo, jak budeme neustále sedět v nějakých referendech a budeme furt kádrovat, jestli támhle ten politik něco udělal dobře nebo špatně, nebudeme mít žádné důkazy a budou ty referenda, no to je úplně hrůzná představa. Ale to ubývání demokracie samozřejmě se netýká zdaleka jenom nějaké předvolební kampaně, ale hlavně toho, že ten stát nefunguje v té justiční a policejní oblasti.
že prostě tady je spousta věcí, o kterých lidé vědí, že jsou špatně, že se kradlo, že se podvádělo a ono se to nevyšetřuje a teď máte najednou tam přijde nová vláda, ta úřednická, ta odbornická, jak se říká té Rusnokově vládě a ono to všechno zřejmě pokračuje dál, prostě minister dopravy se spojí tamhle s brněnskými ODSáky a rozjíždí si prostě svoje věci, čili to já vidím jako ubývání demokracie, že ten stát nefunguje v justiční oblasti, svinstva se prostě bohužel policií nevyšetřují a najednou jakoby ti jednotlivci, ti silní jedinci dostávají hlas. No. Ubývá demokracie, souhlasíte s tím? Demokracie ubývá úměrně tomu, jak si to přejí lidé, respektive jejich většina. Pokud většina lidí v této zemi dojde k závěru a vyjádří to ve volbách, že žádnou demokracii nechtějí, respektive nechtějí parlamentní demokracii, že už toho mají dost, že chtějí tedy prvky a autoritářství, tak to tak bude. Pánové, díky za vaši návštěvu. Naschledanou. Naschledanou. A do Brna zdravím Jaromíra Volka, sociologa médií Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity Brno. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Volku, kdybyste vy osobně měl zmínit jednu věc, čím se ta letošní předvolební kampaň liší od těch minulých, co by to bylo? No, já bych pravděpodobně nejvýrazněji právě zdůraznil to, že ta kampaň je jako přeskopírák. Dokonce ta významná, nebo podle mého soudu nejprofesionálněji vedená kampaň je opět vedena touž americkou agenturou, týmiž americkými poradci, jen pro jinou politickou stranu. Já si myslím, že na té kampani je dominantní téma únava na straně voličů, únava na straně politických stran. Ta témata ne, že by nebyla, ale ta témata se opakují v cyklu. Je tady vidět taková míra vyčerpanosti v té strategii na straně politických stran, ale i v reakcích toho publika. Je tady velmi slabá identifikace i takzvaného tvrdého jádra těch, řekněme, donedávna silných politických stran. To všechno spíš naznačuje, uskuteční se volby, které, tak říkajíc, musí proběhnout, ale řekl bych, velká část voličů příliš nevěří, aspoň data, která já mám, teda z těch výzkumů veřejného mínění, které jsme si dělali, ukazují, že ta skepse vztažená k budoucnosti je velmi silná. Vlastně ten poslední týden té volební kampaně bývá nejintenzivnější. Politické strany se snaží zmobilizovat co nejvíc voličů. Kdo je podle vás ten typický volič, na kterého strany teď cílí? No, vy jste to fakticky řekl. Je to ten nejistý, váhající, ten, který není samozřejmě jednoznačně nespokojený s tou situací a řeší svoji volbu jít k volbám a deklarovat teda nějakým způsobem svůj postoj, anebo potrestat politiky tím a dát najevo totální disgustaci. Ta data, co máme z výzkumu veřejného mínění, vždycky, každé volby naznačují, že deklaruje větší část populace, že půjde k volbám, vždy se to pohybuje kolem těch 70% plus minus, ale já samozřejmě bych nebyl tak optimistický, já se domnívám, že to číslo nebude tak vysoké, budeme se pohybovat někde mezi 65 a 60. Když se podíváte na ty kampaně obecně, dělají to strany dobře? Cílí dobře na tyto voliče? Já myslím, že je velmi důležitá, tohle je, myslím, nejzajímavější otázka této kampaně. Já bych zdůraznil, samozřejmě nemůžeme se věnovat všem stranám, ale vypíchl bych ty dvě strany donedávna nejsilnější, tedy ODS a sociální demokracii. Sociální demokracie podle mého soudu v tom prvním, v té první fázi, řekněme, v té první třetině kampaně, pravděpodobně si vůbec neuvědomili, že toto je jiná situace, že konfigurace na české politické scéně se mění a v té první třetině kampaně sociální demokracie vedla staré bitvy. Vyrovnávala se s ODS-kou, vyrovnávala se s TOP, respektive tedy s bývalou koalicí a nedošlo jí, že o moc, respektive o hlasy se už bojuje na trochu jiném poli. Řekněme na tom poli, kde dnes je velmi viditelný Andrej Babiš, respektive ano, ale jsou tam viditelné i jiné strany, řekněme na hraně toho 5% kvóra. A u ODS-ky je ještě jedna zajímavější věc. Vzpomeneme-li si, jak oni začínali, jak startovali kampaň, s jakou větou a hlavně s jakým logem
že v té úvodní sekvenci, v tom startu, dokonce vymazali svůj typický znak onoho ptáka, dynamicky letícího, sice letícího doleva, poněkud zcela nepochopitelně, ale rozhodně dynamického v podstatě dravce, který tady víc než 20 let v podstatě po té politické scéně létal, a nahradili ho nějakýmsi nedochůdčetem, jakýmsi ptáčkem, zpěváčkem z Twitteru, jakoby sami deklarovali určitou nejistotu, jakoby deklarovali, že nemají tu sílu, řekli bychom možná, že nemají vůli k moci. No takto se nebojuje o hlasy a upřímně, já mám pořád pocit, že i v této vrcholné fázi, v těchto posledních dnech, ani jedna z těchto velkých stran nenašla tak silný argument, tak silný, řekněme, retorický potenciál, aby tuto nevýraznou, nejasnou strategii nějak posunula. Daniel Köppl, šéfredaktor Marketing Sales Media, vedle mě ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Už na to navážeme. Změnily se podmínky a přehledly to politické strany, jak říká Jaromír Volek? Tak nevím, jestli se změnily. Je pravda, že je větší pasivita u voličů a je větší neochota vůbec rozhodovat a řešit nějaké věci racionálně. Ta emocionální stránka voleb, která tady byla zmiňována, tak to je velmi markantní. A vlastně ono to není tak překvapující, protože to emocionální chování se stále více projevuje i v našem spotřebním chování, takže to je celkem jako racionální přerod spotřebitele. To znamená, že v tuto chvíli je mnohem důležitější, jsou důležitější emoce v předvolební kampani než nějaká racionalita? Byť to neradi přiznáváme, tak emoce jsou těmi, co nás vedou dneska v tuto chvíli. A je to dokonce dáno tak, jako že ty emoce nás jako řídí natolik, že my tu racionalitu i popíráme, protože jedna z nejnepříjemnějších věcí, která v dnešní době je rozhodování. A když se podíváme, tak vlastně všechen ten náš způsob života směřuje k tomu, abychom se nerozhodovali nebo udělali co nejméně rozhodnutí. A jakékoliv rozhodnutí je nepříjemné, proto ty emoce. Pojďme ještě k té kampani. Na Vltavě se dnes objevil, na dohled od Pražského hradu se objevil velký prostředníček, který tam instaloval sochař David Černý, protože, cituji, Zemanovi pro bolševické praktiky nabourávají zásady demokracie. Tak to zdůvodnil. Může taková předvolební akce pomoci k tomu dostat víc voličů? Já myslím, že upřímně řečeno moc ne, že to je otázka, do jaké míry to bylo děláno samo pro sebe, samoučelné, a do jaké míry to mělo mít nějaké gesto. Navíc ta témata spojená se socialismem, komunismem a tak dále, ono to je opravdu retro, vy jste to vlastně správně řekl, 23 let staré, to je zhruba stejné, jako kdybychom na konci vlastně před druhou světovou válkou řešili monarchii, úplně mimo. Pane Volku, podobné akce často zaujmou média, ale mohou zaujmout i voliče? No já si myslím, jestli se ptáte na ten objekt Davida Černého, tak se obávám, myslím si, že to je čistě jeho akce, kterou samozřejmě on si zařadí do svého katalogu, do svých, řekněme, objektů, ale ve smyslu politickém vlivu na politiku to bude minimální, já bych řekl nulový efekt. Strany musely letos kampaň přichystat poměrně narychlo. Je to podle vás, pane Volku, na kampani nějak vidět? No, já mám ten pocit, že ano. Mně se zdá, že někdy zcela nepromyšlená, dokonce protichůdná, dokonce se popírající strategie i u těch silných stran, abych znova teda se obrátil k sociální demokracii a k ODSC, já si to těžko umím vysvětlit jinak, než že nestačili hlavně v tom prvním období, v té první třetině kampaně, že to naplánování té kampaně bylo velmi narychlo. Souhlasíte s tím? Tak tam je spíš jiný prvek, ta rychlost byla jako opravdu velká a to, co strany nestihly udělat, je marketingový výzkum a zjistit si, co vlastně je to téma. To je jeden z důvodů, proč vlastně není žádné téma předvolební. Zkrátka, protože nikdo si žádný výzkum neudělal a ty lidé se bojí jakýkoliv marketingové strategie udělat racionální rozhodnutí nebo razantní rozhodnutí, které by je mohlo stát de facto strany v případě, že by to bylo špatně. Takže proto i ta politická kampaň nebo ta předvolební je taková měkká a nevýrazná, zkrátka, protože se něco nestihlo. Témata podle marketingového výzkumu, kde zůstaly ideje? No ideje, ty už jsou dávno od 60. let stále dále a dál. V tuto chvíli opravdu celá ta předvolební kampaň je postavená na personifikaci a na osobnostech. Jak tady správně říkal, tuším, že pan Fendrich, to je trend, který není ale jenom evropský, není jenom český, jsou to Spojené státy americké. To, že politika není už politikou ideí, ale politikou osobností a vlastně je to marketovaný opravdu jako jogurt,
prodávaný úplně stejným způsobem nebo jako prací prášek. Tak to prostě je. A jenom k tomu vlastně tam to znechucení, o kterém tady byla zmínka, ono to je opravdu stejné, jako když si koupíte prací prášek a ono vám nepere, tak zkusíte nějakou jinou značku a ono vám to zase nepere. A jednoho dne prostě zjistíte, že když vám to nepere, tak se vrátíte buď zpátky k mýdlu s jelenem, nebo k písku, ale jako když vám to nefunguje, tak nemáte důvod to furt zkoušet znova. A v tomto jsou ty volby a politika úplně opravdu stejné jako prací prášky, jogurty. Když vám to nechutná, tak prostě potom nejdete. Ještě k těm kampaním, když jsme tady měli s zástupci jednotlivých politických stran, tak jeden z těch politiků mi říkal, že v zásadě my se příliš bavíme o programech, o těch tématech a že se nebavíme o tvářích. Znamená to, že voliče nezajímají ty témata? Že opravdu zajímají pouze ty tváře? Tak v podstatě ano, protože to rozhodnutí je jako opravdu dneska už čistě emocionální, ono není racionální. Ono zkuste si přečíst všechny programy, to nic ve zlém vůči panu Mitrofanovi, to je jediný, který to asi četl jako z nás všech. Ale jinak jako my se řídíme všichni podle hesel a všimněte si, že i tu diskuzi tady vedeme na bázi nějakých jako sloganů, které ty politické strany předložily. Prostě v tuto chvíli politické programy, ostatně tuším, že pan Babiš ani žádný program nemá, pokud se nepletu, prostě není potřeba. Je potřeba mít tvář, která je nějakým způsobem líbivá, přijatelná, není příliš kontroverzní a to bohatě stačí. Pánové, díky za váš čas, mějte se hezky a naschranu. Naschranu. Podle deníku Právo církev žádá v restituci 9 budov a 10 pozemků na Pražském hradě. Vnitro kvůli tomu chce předložit zákonné opatření, kterým by celý areál hradu vynělo z církevních restitucí. Premiér Jiří Rusnok se proto dnes sešel s kardinálem Dominikem Dukou a o celé záležitosti s ním jednal. A já vítám Milana Norberta Badala, sekretáře arcibiskupa Dominika Duky. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, kardinál Dominik Duka dnes napsal na Facebooku kolem 7 hodiny toto. Cituji. Právě jsem se vrátil ze Strakovy akademie a musím říct, že pan premiér moje návrhy shledal zajímavými. Pevně doufám, že se stanou předmětem jednání s novou vládou a novým parlamentem. Na čem se přesně dohodli? Jednak se dohodli na tom, že pan kardinál informoval pana premiéra přesně o všech dohodách, které učinil s panem prezidentem, a na základě té analýzy nebo těch předložených návrhů pan premiér konstatoval, že to je opravdu otázka politická a že by je měla řešit příští vláda a příští parlament. Takže pokud tomu dobře rozumím, tak oni se nedohodli, pouze se informovali? Oni se ani dohodnout nemohli, protože je to otázka aplikace toho takzvaného restitučního zákona. Kapitula nebo obě dvě kapituly požádali o nějaké objekty na Pražském hradě a vlastně šlo o to, že došlo k určitému informačnímu šumu. Bylo potřeba vysvětlit panu premiérovi, že ty kapituly jsou ochotny k jednání a že nabízejí de facto 2/3 těch objektů, aby zůstaly ve vlastnictví státu, protože tam jsou třeba sídlo hradní policie a podobně. A naopak rádi by, kdyby dostali třeba minimálně 2 objekty jako zázemí k tomu, aby mohli prostě provozovat katedrálu, když to tak řeknu, na sásce. Tak to mě zajímá, o jaké budovy a kolik jich je, které církev teď chce? Takhle, církev může požádat o 9 objektů. Na to, aby je mohla nějakým způsobem směnit, o ně musí požádat, a to je vlastně to jádro pudla, protože bohužel kapitula dostatečně nezdůraznila, že o to žádá víceméně formálně, aby mohlo dojít k oné výměnné dohodě. Čili žádá o 9 objektů, z toho de facto 5 objektů je ochotna obětovat, takže žádá třeba věž Mihulku, ve které by jistě mohlo být překrásné vězení pro nepohodlné faráře, ale zkrátka chce de facto 4 objekty, z toho 2 už má a 2 by ráda dostala.
to je Mladotův dům a Nové proboštství, aby tvořili jakési zázemí, když je v katedrále koncert nebo se tam něco děje, aby tam byla garderoba, aby tam byl skladiště židlí a podobně. Čili to je vlastně to, co je nutné k provozu katedrály, tak by vlastně mohlo být vydáno. Všeho ostatního jsme ochotní jako církev se samozřejmě vzdát a nechat to vlastně na konto Pražského hradu, aby byla vlastně eliminována všechna bezpečnostní rizika. Promiňte, já tomu nerozumím. To znamená, že církev má možnost požádat o 9 budov a 10 pozemků, ale požádá pouze o 4? Musí požádat o všechno a to je vlastně, jak jsem říkal, to jádro pudla, o které šlo, to bylo jádro toho nedorozumění. Církev nebo kapitula o to žádá. Nicméně je předběžná dohoda s panem prezidentem, že vlastně o to požádá jen proto, aby mohla ty objekty vyměnit za ty, o které žádat nemůže. Zůstanou tedy Pražskému hradu, správy Pražského hradu, třeba objekty, ve kterých je hradní stráž, policie Pražského hradu, a naopak hrad poskytne 2 domy, které jsem jmenoval k tomu, aby vlastně vytvářeli jakési zázemí pro provoz katedrály. Já se omlouvám, abych tomu rozuměl i já. To znamená, církev požádá o 9 budov, ty pak následně vrátí státu, 2 si z toho nechá a ten zbytek vymění za další 2 budovy? Ne. Vymění je tak, že 2 budovy si nechá a další 2 budovy dostane od hradu, ty, na které vlastně nárok nemá. Čili vlastně řekněme, že hrad vymění 5 objektů kapituly za 2 objekty, které té kapitule prostě předá, přestože na ně nemá nárok. To je to prostě gentlemanská dohoda. To znamená, že 2/3 z těch objektů de facto kapitula je ochotna postoupit areálu Pražského hradu. Pardon, ale to je stále o 2 budovy více než v roce 2010, kdy jste se s prezidentem Klausem dohodli na užívání 2 budov toho Mladotova domu a Starého proboštství. Ano, to byla dohoda, která vycházela z dohody o provozu, o společném provozu katedrály a právě tehdy bylo řečeno a smluvně zajištěno přes ministerstvo financí a vládu, že vlastně došlo k pronájmu těch 2 budov na 99 let s tím, že až bude-li někdy nějaký zákon o majetkovém vyrovnání, bude se všechno řešit dál. Čili vlastně jsou to ty 2 budovy, které jsou v pronájmu, plus další 2 budovy za těch zbylých 5 by kapitula měla dostat jako výměnou. Jenom stručně na závěr, omezí to nějak, řekněme, návštěvníky Pražského hradu? V žádné míře. Tak dobrá, děkuji za váš čas, mějte se hezky, nashledanou. Taky děkuji, nashledanou. V událostech komentářích ještě probereme situaci ve Francii. Tam zuří skandál, podle kterého americké tajné služby odposlouchávaly miliony francouzských telefonních hovorů. Pak budeme mluvit o neštěstí 2 českých horolezců v Himáláji. A nakonec probereme kultovní komiks Vrána, který se dočkal pokračování. Teď ale zprávy s Alexandrou Noskovou. Vítám vás u nich. Zpravodajce Jan Pohůnek čelí v kauze Naďová obvinění z dalšího činu. Podle žalobců zneužil pravomoci úřední osoby tím, že navrhl, aby sledování exmanželky Petra Nečase prováděla soukromá agentura. Pohůnek označil rozšíření obvinění za absurdní a se svým advokátem proti němu podá stížnost. Česko přijde o víc než 1 miliardu korun z evropských dotací na projekty pro zvýšení zaměstnanosti nebo například na zlepšování státní správy. Vyplývá to z informací Ministerstva práce a sociálních věcí. Další nevyčerpané peníze může ještě použít Ministerstvo vnitra. Pokud to ale nezvládne, ztráta se může vyšplhat až na 2 miliardy. Nejméně 6 lidí zahynulo při výbuchu v autobuse v ruském Volgogradu. Dalších víc než 30 je zraněných. Za explozí zřejmě stojí sebevražedná atentátnice. Vyšetřovatelé na místě našli dokumenty, které patří vdově po jednom z islamistických radikálů. Země dlouhodobě čelí teroristické hrozbě ze strany kavkazských islamistů.
Policie dál pátrá po totožnosti pětileté dívky, kterou našla v romském táboře. Pár vydávající se za její rodiče úřady obvinili z únosu a falšování dokumentů. U soudu Romové uvedli, že dítě dostali krátce po narození od její biologické matky. O dívku se teď stará charitativní organizace. Volali jí tisíce lidí, kteří tvrdí, že znají její příbuzné. Teď už další témata událostí, komentářů a Lukáš Dolanský. Americký velvyslanec v Paříži musí vysvětlovat obvinění listu Le Monde, že tajná služba NSA sledovala ve Francii telefonní hovory. Jen na přelomu letošního roku jich mělo být přes 70 milionů. Z informací bývalého analytika Edwarda Snowdena vyplývá, že zpravodajci zaměřili se na teroristické vztahy, ale i na podnikatele nebo politiky. Ve studiu teď vítám Jana Eichlera z Ústavu mezinárodních vztahů Vysoké školy ekonomické. Dobrý večer. Dobrý večer, přeju. Řekněte mi, je to jenom diplomatické ohrazení, nebo prostě Francii už došla trpělivost s americkou špionáží na území spojenců bez jejich vědomí? Já bych řekl, že to je obojí, že to je jak to diplomatické varování, tak i to, že jim došla trpělivost, protože ty odposlechy jsou velice dlouhodobé. Navíc je dělá vojenská zpravodajská služba, specifická tím, že nedělá průzkum z lidských zdrojů, nedělá ani žádné psychologické operace, nedělá převraty, nedělá intriky, ale dělá prostě odposlechy. Je to organizace, která shromažďuje denně 1,5 miliardy telefonických rozhovorů nebo to, co se jí podaří zachytit z e-mailových komunikací. A pokud jde o ty kruhy, na které se zaměřila ve Francii, jsou to právě podnikatele, jsou to ale také vojenské kruhy, jsou to kruhy spojené s moderním průmyslem, s vývozem zbrojního materiálu a také je to politika. Německo už dohodu o sledování se Spojenými státy i Velkou Británií vypovědělo. Jak moc tahle ta aféra může poznamenat transatlantické vztahy? Může je poznamenat, může především poznamenat vztahy mezi Francií a Spojenými státy. Určitě se francouzská vláda ohradí, určitě se silně ohradí především prezident François Hollande a také jeho ministr zahraničních věcí Laurent Fabius. I když si dovedu živě představit, že jejich předchůdci, konkrétně pak Jacques Chirac, se svým mohutným baritonem, přitom sametovým, by se ozval ještě důrazněji, než se dokáže ozvat poněkud méně výrazný současný prezident François Hollande. Ale ty poznatky jsou velice, velice znepokojivé. Ono se to dá i něčím vysvětlit. Když řeknu vysvětlit, neznamená, že s tím souhlasím. Ale dá se to pochopit z toho hlediska, že Francouzi jsou přece jenom občas ve Spojených státech vnímáni jako poněkud nespolehlivý spojenec. Vyvrcholilo to právě v době, kdy byl prezidentem republiky Jacques Chirac, který se postavil proti americkému rozhodnutí intervenovat v Iráku. Byl to on, kdo to odmítl, kdo chtěl vidět jasné důkazy o důvodech irácké války. A byl to jeho tehdejší ministr Dominique de Villepin, ministr zahraničí, který také trval na důkazech a trval na tom, že by měla být podepsána a schválena i druhá rezoluce Rady bezpečnosti. Tímto řečeno si tak nějak Francouzi vykodelovali určitou pověst neposlušných a vzpůrných členů atlantické rodiny. Říkáte neposlušní členové. Přesto mě by zajímalo, nakolik ta data jsou pro Američany tak zásadní a důležitá. Mohou být velice zásadní, protože jim mohou odhalit, jaké se připravuje stanovisko, jestli ti Francouzi s tím budou souhlasit nebo nebudou, jestli se nezopakuje to, co se stalo na přelomu let 2002-2003, kdy tady došlo k silné koordinaci mezi tehdejším francouzským prezidentem, vzpomínaným Jacquesem Chiracem, a německým kancléřem Gerhardem Schröderem, kteří utvořili silný evropský blok. Na ně se pak napojila ještě Belgie a Lucembursko. A tehdejší ministr obrany Spojených států jim za to dal takovou velice lichotivou přezdívku. Nazval je Banda 4. Tak možná odtamtud to někde pramení, proto se to takto sleduje, proto to vyhodnocují. Ale jsou tady určité paradoxy. Tenkrát proti té válce byl pravicový prezident a pravicový ministr zahraničí. Dnes má Francie takzvanou levicovou vládu. Jak prezidenta, tak premiéra, tak ministra zahraničí. Ti zas byli pro tu válku konkrétně v Sýrii. Ti byli najednou velice snaživí. Ale na ně nebo během jejich vlády praskne, že byli odposloucháváni. Tak jako kdysi říkával slavný fotbalový trenér, Pospíchal, že fotbal nemá logiku,
Mně z toho vyplývá, že ho mohu trochu parafrázovat a říci, ani ta politika snad nemá logiku. Ještě k těm odposlechům. Uvědomovali si Američané, jaké rizika to s sebou nese? Asi si něco mohli uvědomit, ale u nich asi byla velká sebejistota, že oni mají ten nejdokonalejší systém odposlechu a průzkumu z technických zdrojů. Oni jsou poměrně slabí v průzkumu z lidských zdrojů, na to jsou pohodlní. Neumějí tak dobře jiné jazyky, jsou pohodlní se někam infiltrovat. Ale odjakživa mají velmi výborné, skutečně nejlepší zpravodajství na světě, to, které z těch technických zdrojů. Také se říká, že ta NSA zaměstnává nejlepší matematiky světa. Že tam je nejvíc matematiků, kteří nejsou ani v Massachusetts, ani na další jiné univerzitě. Jsou to ti nejlepší a nejlépe placení matematici světa. Proto si možná byli tak sebejistí, že se jim do toho nikdo nedostane, že se do toho nikdo nenabourá. Nebýt těch informací právě od pana Snowdena, je ta pravděpodobnost, že by se to Francie nikdy nedozvěděla? Může se stát, že by se to nedozvěděla nikdy. Spíše se může stát, že by se to dozvěděla později. Ale jednou by se to asi dozvědět stejně musela. V Paříži teď na návštěvě minister zahraničí Kerry. Jakým způsobem se bude snažit tuto roztržku vyřešit nebo urovnat? No tak zřejmě se svým způsobem omluví, třeba slíbí, že se to nebude opakovat, že to bylo jenom v zájmu upevnění transatlantické vazby, vyvarování se nějakých rizik. Jeho situace nebude jednoduchá, nebude snadná, ale tady se zopakuju, ještě horší by měl, kdyby tam seděl Jacques Chirac. Děkuji, by se mu jednalo velice podstatně hůře. Děkuji vám za váš čas. Naschledanou. Já také děkuji. Naschledanou. V Himálaji se pohřešují dva čeští horolezci, Petr Macholt a Jakub Vaněk. Pokoušeli se zdolat horu Barunce, kterou novou cestou. Kvůli hustému sněžení uvízli před týdnem ve druhém výškovém táboře. Od té doby se neozvali. Zbylé dva členy výpravy se podařilo evakuovat a čekají na návrat domů. Čtyři zkušení lezci měli odvážný plán. Jako první pokořit nepálskou 7000 západní stěnou, alpským způsobem po levé straně. Počítali, že ve stěně stráví asi týden. Před náročným výstupem nic nepodcenili. Příprava jich byla obrovská a trvala prostě ne jednu sezonu, ale těch sezon několik, kdy prostě museli projít všem. Je to průšvihová cesta, to všechno tou stěnou, to jsou sběrné směry, to znamená, že automaticky je spojený s tím i ten pád lavin. Na začátku jim počasí přálo, jenže před minulou neděli se přihnala vánice. Dva členové expedice ji přečkali v základním táboře ve výšce 5400 metrů nad mořem. Petra Macholda s Jakubem Vaňkem uvěznil sníh ve druhém výškovém, asi 500 metrů pod vrcholem. Naposledy spolu tým mluvil 15. října. Od té doby po dvojici několikrát pátral vrtulník. Našel jen poškozený stan z velké části pod sněhem. Podmínky, které tam jsou a extrémní expozice v tom svahu, nám nechává takřka nulovou šanci na úspěšnou záchranu. To se nedá v těch podmínkách, to prostě není reálný. Že by tam přišla nějaká záchrana, zvlášť do míst, které nejsou řádně prozkoumaný. Ani ty záchranáři nevědí, do čeho vlastně vstupujou. Marek Holeček podobné okamžiky letos už jednou prožil. Při sestupu z hory Gašerbrum 1 se těsně vedle něj zřítil do hlubiny šéf českých horolezců Zdeněk Hrubý. Oba se znali i s Jakubem Vaňkem. Na Pákistánskou horu se všichni tři společně vypravili v roce 2009. Redakce a Jakub Netl, Česká televize. Ve studiu vítám horolezce Josefa Nežerku, který zdolal několik 8000 včetně výstupu na Mount Everest. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste ty ztracené horolezce znal, že to je tak? Znal jsem jednoho z nich. Znal jsem je podle jména nebo z vidění všechny, ale se Zmítkem jsem se znal osobně. Oni se k vám přišli poradit před tou cestou? Jirka Zmítko přijel, byl za mnou. Co jste jim radil? O, v obecní rovině. Já jsem sice kolem Barunce šel, ale na něj jsem neles, takže jsme se bavili o těch běžných věcech, které jsou v horách klíčové, o aklimatizaci, o vybavení a takové věci. A proč jste na tu horu nelezl vy? Je moc malá. Malá. To není právě příliš nebezpečná pro podobné výstupy? To nebylo s despektem řečeno. Já jsem se věnoval spíš těm vyšším, ale zrovna Barunce má tu stěnu, kterou chlapi chtěli vylíst. To je obtížná stěna. Proto tam zbyl taky volný místo na provýstup. Jak odhadujete šance na jejich záchranu v tuto chvíli? V tyhle věci konkrétní nebudu spekulovat. Na čem to záleží nejvíc?
Jo, na spoustě podmínek samozřejmě, je to počasí, je to to místo ve stěně, který může být takový, že tam zachraňovat nelze. Je to na osobní kondici, na zdraví, na tom konkrétní vybavení, který mají k dispozici, na psychické síle, kterou v dané chvíli mají, na síle, která jim zbyla. Říkáte na fyzické kondici, ale oni byli v dobré fyzické kondici, protože na to dlouho trénovali. Určitě byli v dobrý, ale může samozřejmě být nějaká nemoc nebo může být vejšková nemoc, která se může projevit a pak ten organismus rychle ztratí tu fyzickou sílu. Co je v tuto situaci nebo v tento moment pro ně nejhorší? Co je ten největší nepřítel? Je to mráz nebo je to, řekněme, vyčerpání? Já si myslím, že ten největší problém samozřejmě může být lavina nebo něco, čemu se odolávat nedá. Ale pokud to není tato nějaká takový živel, tak pak samozřejmě záleží právě na tom zdraví, na ty fyzické kondici a na ty psychické síle, aby se člověk ty situaci nepodal. My jsme dokázali bivakovat bez spacáku i v 8000, jenom zahrabaný ve sněhu a pak jsme dolezli ještě na vrchol a vrátili se. To by mě zajímalo právě, protože víme, že vrtulník v zásadě zjistil, že tam je potrhaný stan. Jak dlouho se dá přežít, tak to jenom ve spacáku? Jak říkám, my jsme byli v těch 8000 bez spacáku. A zahrabaný jenom ve sněhu jsme přečkali noc a pak jsme pokračovali, takže je to možný i podle mě několik dní. Ale maximálně? To se nedá takhle říct. To je samozřejmě individuální podle mrazu, vlhkosti, toho osobního vybavení, který by člověk měl na sobě. Pokud by měli spacák, tak je to rozhodně řádově se to prodlouží. Ta doba, po kterou můžou samozřejmě přežít. A samozřejmě záleží i hodně na tom, jaký by měli vybavení, jestli si můžou uvařit vodu nebo jestli je něco málo k jídlu a tak dále. Ta záchranná akce omezuje se pouze jaksi na zemi, to znamená záchranná akce ze země, nebo se dá zachraňovat i ze vzduchu? Samozřejmě, že se odehrály i záchranné akce ze vzduchu. Problém, který vím, že byl v těchto velkých horách a který zatím já znám, je, že ty vrtulníky nedokážou přistát víc než zhruba v 6000 metrech. Dál už potom se ta záchrana může ohrát jedině, že někoho vemou na lano a vytrhnou ho z ty stěny, což se už odehrálo taky. Nebo že spustějí někoho k němu. Ale musí to místo být příhodný, aby tam ten vrtulník se mohl zavěsit a někoho tam pustit. Jak moc tu záchranu akci komplikuje také to, že to byl prvovýstup, to znamená stěna, kterou nikdo nezná? Wow, to záleží na tom, jak je strmá. V převislý stěně se vrtulník tam vůbec nedostane, v kolmí to je taky téměř vyloučený. Tahle stěna úplně kolmá není, ale je hodně strmá, takže osobně si myslím, že šance zachránit se vrtulníkem spíš, ale někoho vytrhnout, říkám, z toho tábora na laně nebo tam spustit nějakého záchranáře, který by jim pomohl. Ta šance by asi byla, ale podle mě stejná šance je i pokud jsou klimatické podmínky tomu příznivý, to znamená, není to lavinový nebezpečí kritický, tak ta vzdálenost ze základního tábora těch 1000 výškových metrů je ještě v nějaký míře možná se tam pravděpodobně dostat. Ale jsou to z mý strany spekulace, samozřejmě ty podmínky na místě neznám. Vy máte podobné zkušenosti s Annapurnou, pokud se nemýlím, a podobný podnik jste zažil? My jsme na Annapurnu se nám povedl prvovýstup, ale záchranou akci jsme tam neměli. Záchranou akci jsem zažil v roce 85 na Daulagiri. Tam nám Tono Krížo spadl asi 40 metrů a spouštili jsme ho, nebo respektive neříkám, dva mý kolegové ho spouštili 2 kilometry stěnou. Pod stěnou jsme mu dali doktor a my jsme mu dali nějaký teda ošetření v té míře, který jsme byli tam a pak ho vlastně na zádech nosič nes asi 4 dny v koši k Oslovi a pak dalších pár dní na Oslovi a teprve potom odletěl do nemocnice. Jak se změnilo nejenom technické vybavení, ale vůbec to horolezectví od těch 80. let? No, samozřejmě hodně. Tady asi nebudeme zdůrazňovat to vybavení, to oblečení a tak dále, který se samozřejmě posunulo hodně dál ve váze a v kvalitě. Zejména ale se změnilo to, že dneska jsou samozřejmě satelitní telefony a skvělý předpovědi počasí. Sám jsem je zažil
Alenka Zárybnická je skvělá, pomohla nám prostě v několika výstupech, kdy nám to počasí odhadla dobře. Dřív jsme měli poštu, že přiběh pošťák jednou za 14 dnů, a to ty dopisy byly měsíc starý, předpověď počasí nebyla žádná. Říká Josef Nežerka, díky vám za váš čas. Taky děkuju, naschledanou. Teď už je připraven další přehled zpráv. Prezident Miloš Zeman se dnes v rámci své třídenní návštěvy Ukrajiny setkal se svým protějškem Viktorem Janukovičem. Mluvili hlavně o plánovaném podpisu asociační smlouvy Ukrajiny s Evropskou unií. Zeman vyjádřil přání, aby se země s 28 dohodla už při listopadovém summitu ve Vilniusu. Podle politiků by zblížení přineslo Česku i Ukrajině nové obchodní příležitosti. Dopravu v Opavě po včerejším požáru haly dopravního podniku zajišťují náhradní autobusy. Kompletně oheň zničil 7 vozů, 9 dalších poničených půjde opravit. Škodu zatím dopravní podnik odhaduje na 48 milionů korun. Ani jeden z trolejbusů nebyl proti požáru pojištěný. Na pokraji krachu se ocitly dvě velké porcelánky na Karlovarsku, v Chodově a v Dalovicích. Soud s firmou, která je vlastní, zahájil insolvenční řízení. Vietnamští majitelé dluží lidem výplaty. Výroba byla v obou továrnách zastavena. Zaměstnancům hrozí, že přijdou o práci. Radní v Chodově doufají, že insolvenční řízení pomůže obě porcelánky ozdravit a zachránit tak desítky pracovních míst. Papež František dnes přijal kontroverzního německého biskupa Tebarce van Elsta. Ten je ve vlasti ostře kritizován za nákladnou přestavbu svého sídla v Limburku. Spekuluje se, že by kvůli okázalému životnímu stylu mohl přijít o svůj úřad. Papež klade důraz na pojetí skromné církve. Jejím cílem má být starost o chudé a lidi na okraji společnosti. Podrobnosti o setkání Vatikán nezveřejnil. Stručné zprávy jsou u konce. Lukáš Dolanský pokračuje. Kultovní komiks Vrána amerického kreslíře Jamesa Obery má po 24 letech pokračování. Kniha s podtitulem Soumrak bohů zavede čtenáře do nacistického koncentračního tábora na sklonku války. Tajemná vrána v něm probudí zpět do života vězně, který pak může pomstit svou rodinu. Snad žádný komiks neláká a neodpuzuje víc než Vrána. Navíc se říká, že přináší smůlu. Za vznikem stojí smrt Obárovy přítelkyně. Při přestřelce ve filmovém zpracování zemřel za nevyjasněných okolností Brandon Lee. Ale i díky tomu se kniha o mstiteli ze záhrobí stala fenoménem. Prodalo se jí 750 tisíc kusů. Obár se při tvorbě nového Soumraku bohů spojil s kreslířem Jimem Terrym. Tentokrát téma pomsty přinesli do blíže neurčeného vyhlazovacího tábora. Příběh se odvíjí postupně i za pomoci flashbacků. Atmosféra děsu, strachu a násilí kape z každé stránky. I proto je komiks doporučený čtenářům od 15 let. Navzdory osudovosti a tématu druhé světové války ale nedosahuje mystična a propracovanosti původní Vrány. Ondřej Koucký, Česká televize. Richard Klíčník, komiksový publicista. Dobrý večer. Dobrý večer. Řekněte mi, vyrovnal se podle vás Soumrak bohů té původní Vráně? A to je otázka, na kterou bych odpověděl si tak, že ty dva komiksy v zásadě nelze srovnávat, protože ten první komiks bylo jakési vyrovnání se Jamesa Obara se smrtí jeho přítelkyně, kreslil to dlouhé roky, byla to jeho osobní zpověď, zatímco současný komiks Soumrak bohů je vlastně jenom povídka, která zachycuje Vránu, což je jakási mytologická bytost, mstitel, který se vždy vtělí za pomoci Vrány po své vlastní smrti, aby pomstil svoje blízké, či dokonal to, co tu měl dokonat. Takže srovnat ty dva komiksy není úplně záhodno, protože ten první je ucelným románem, dá se říct, zatímco druhý je taková skica, která by se dala určitě rozpracovat, ale Barto, myslím, docela chytře neudělal. Takže se dá říct, že spíš tato kniha jede na vlně úspěchu té první? To taky rozhodně ne. Když si vezmete, že komiks Vrána vzniknul v roce 1989, tak se těžko dá v podstatě navazovat na něco takového. Obár se rozhodně nesnažil vytvořit něco podobného. Proto úplně změna toho prostředí, proto ten nacistický tábor. Zůstává pouze ta postava té Vrány.
takže nemůžeme nějakým způsobem srovnat to, jestli se blíží či neblíží kvalitativně, protože se v zásadě jedná úplně o odlišné žánry. Čím to je, kdybyste mě měl vysvětlit, že ta Vrana je tak strašně populární? V podstatě v těch 80. letech, v tom roce 89, se jednalo o jakýsi kult, byla to výpověď celé generace, bylo to americká mládež, se ten komiks velice oblíbila, velmi záhy na to začal vznikat ten film, kolem kterého se strhla spousta zajímavých skutečností. Včetně toho, že hlavní představitel byl zastřelen při natáčení. To všechno vytvořilo z Vrány kult, který se jen těžko překonává. Následná pokračování nebyla v žádném případě tak úspěšná jako ta první Vrána. Tak mi řekněte, proč se tento komiks nedostal do té publikace? 1001 komiks, který musíte přečíst před smrtí, než zemřete, který nedávno vyšel. A já si myslím, že to je otázka na pana Graveta, který těch 1000 komiksů sestavoval. Je to kniha zajímavá, určitě dá českým čtenářům jakýsi návod, kam se mají vlastně podívat. Nic takového tu nikdy nevyšlo. Ale proč tam není Vrána? To je otázka. Přitom Gravet sám dává velký důraz na undergroundový komiks. Až v nepoměru k tomu normálnímu, dá se říct, k tomu mainstreamovému. Těch undergroundových věcí je tam skutečně spousta v té tisícovce a Vrána tam přitom chybí. Takže byste ji tam doplnil? Já bych s tím neměl vůbec žádný problém. Myslím si, že je to komiks, který ovlivnil skutečně velkou řadu lidí. To, že se prodalo 750 tisíc kusů, znamená, že ji minimálně pětinásobek lidí přečetlo. Z těch českých zástupců, třeba Alois Nebel, Čtyřlístek, Rychlé šípy, Spoura mozku, ty se tam všechny dostali. Je tam něco, co vám tam z těch českých komiksů chybělo? Já si myslím, že tohleto musíme brát z toho hlediska, že to vybíral Tomáš Prokůpek, ty české komiksy. Měl od Graveta povolení doplnit tam ty české a myslím si, že Tomáš Prokůpek, taky komiksový odborník, je v každém případě povolaný muž k tomu, aby vybral ty nejzásadnější české komiksy. Takže to jsou ty nejzásadnější české komiksy? Přesně tak. Ono v tom původním vydání tam byl komiks český pouze jeden. Ještě tak pravděpodobně vybraný Gravetem, tam byla podmínka, že to musí být v angličtině. Naštěstí pro české vydání bylo možno vyměnit těch zhruba 10 komiksů za ty, které tu jsou pro nás skutečně důležité. Co Příběhy malého boha? Ty vám tam nechybí? Příběhy malého boha, to je zase osobní libůstka. Já tady v tomhle tom s Tomášem s tím výběrem docela souhlasím. Tak tam doplnil já. Díky vám za váš čas, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. A loučím se také s vámi, diváky České televize, pusťte si nás zítra. Mějte se hezky, naschledanou.